Nemůžeš začít furt. Ty jsi mě minule taky pěkně vypekla, tak já si dneska taky pěkně vypeču. Budeme na to. Čau všichni. Čau. Dneska tady máme, přátelé, druhý díl z naší tyhletý takový vzájemný série. Minule Klárka dávala otázky mně a zjišťovala, čeho se holky bojí zeptat na kluka. A dneska se konečně já vžiju do té role, kdy dneska s kluci my spočítíme holčičí informace a dneska se budu já Klárky ptát na to, čeho se kluci bojí zeptat holek. Klárko, jak se dneska těšíš? Těším, ale i bojím. Ano, to je správný, protože máš čeho? Minule mě přátelé. Co? Ještě mi maminka. Ahoj maminko. Minule mě Klárka pěkně vypekla, tak mi dneska pěkně v troubě taky zapečeme. Všichni to sledujte až do konce. Úplně všichni, protože mi věřte, že dneska budu Klárku fakt tavit, až dokud ji nerostavím. Bude jako síreček, který je takový jako bez lednice a skončíme tím, že bude úplně rozpečený cheeseburgerový sír. Dejte prosím like, 3000 lajků a dáme nějaký další video společný, OK? Všichni dejte like. Ty taky, co se koukáš. Řekni mu, ať ho dá taky. Dej mu taky. Hej, jako ale fakt, jako dej like, odběr, sdílej, koukej do konce. A přátelé, my jdeme na to, ať to dneska krásně stojí za to. Let's go. Let's go. Už to tasí na mě. Ty otázky, prosím vás, jo, ne svýho mrože. Čeho si na klukovi všimnete vy jako holky první? Usměv a zuby. Počkej, to mluvíš jenom pouze za sebe a ty zkus odpovědět třeba za holky. Čeho se holky tak všimají jako na kluci? Ale jako já, co slychám, tak dost holek kouká na zuby. Pak to jo jo. No. To, že byste, jak se říká, jakoby vyražený tesák, ale neměl by se jim žádný, tak bych řekla kloučku, ne, ne, ne. Mm, no, co se tak bavím s kamarádkama, tak hodně holkám záleží na zubech. A líbí se tím moje zuby? No, krásný zuby máš. Jupí. Co dál? No, pak jsou takový ty holky, co koukají na svaly a takhle, ale... Fakt na jo jo. Já třeba nekoukám. To chápu, neby se mnou nebyla. Nejsou svaly jako svaly, tak. Co se podceňuje? Nepodceňuje, tak já už mám sílu jako bejk, ale tak nejsem žádnej vy to, ne. Dobrý, můžeme dál. Nosíte spodní prádlo po druhé? Ne. Co? Ne. No počkej, fakt? Jakože špinavý. Hele, víš, jak to myslím, prostě ne. Jakože... To nedělaj holky. Ne? To dělaj dobrci. Každá čistá holka se nebude brát jakoby druhý den. Fakt teď mluvím i za víc, když třeba spím kamarádky, takhle v životě jsem nezažila, že by si vzala na sebe druhý spoděláry, co měla teda ten den. Když stejný druhý den, že by si vzala to stejný. Ne, to neděláme. Možná nějaký takový nějaký... Špinavý čfuchtle! Špinavý fuchtle, ale normální slečny ne. Neříkám, když jsem třeba nemocná, třeba se to taky stalo. Ale jo, tato je přirozený, ale myslím jako za běžného provozu ne, tvého. Ne, ne, ne. A holky taky ne, jo? Ne. Takže nenosej. Ne. Porovnáváte vaše ex-partnery? To je tohle to hodně nepříjemná otázka, to je jedovatý jako drak. Protože mi často přijde, jsou holky takový, že furt něco porovnávají, řeší a tak dále. Je zajímavé. Co? Ano. Porovnáváte? Ano. Proč? Však přece to, co bylo, bylo a to, co je, tak je a to, co bude, tak bude, ne? Tak... Ale vím, že to dělají holky. A v čem jako porovnávají? No, kdo byl lepší v čem a tak, jako děláme to, no. Fakt jo, jo. Hmm. Tak proč něco porovnáváš tady s někým přece do nějakého vztahu jdeš? Tak si člověk jdeš do vztahu proto, že jako jsi vlastně přesvědčená o tom, že prostě chceš s ním jakoby bejt? No, já vím. Ale ne, že musíte pak srovnávat to, jaký byl ten nebo ten, vždycky byl každý něčem lepší, něčem horší a tak dále. A nedokážu určit důvod, proč se to děje. Ale děje se to. Fakt jo jo. Ano. Hele holky, vy jste teda porovnávačky. To myslím, že my i kluci máme přirozeně. A co to dělá každý do jistý míry. To přirozeně má někdy jako víc, jo. Někdy já teda... Jako špatně to dělat ve všem a furt, jo. Ale každému asi probíhá nějaká myšlenka jo. V něčím, se třeba řekl, jsem rád, že v tom o tom jsi takový, ale třeba takový, jako co máš třeba zažitý nebo tak. Já neříkám, že jako by to porovnávali ve špatném, ale tak porovnáváš to třeba v lepším, že třeba ty jo, teď ten můj současný je opravdu lepší než ten předchozí. Tak to už jako je porovnávání, že okay, jo? Takže okay. Jako i co se tak bavím s ostatníma slečnama, děláme to prostě. OK. Vidíte, přátelé, tady se dozvíte tolik věcí, no mě nepochopíte, tak koukejte až do konce, jako. No tak jdeme dál. Jak by vám měl kluk vyznávat lásku? Víš, jako, co je pro vás jako to, abyste třeba cítili, že ten kluk vás fakt má rád a že jim záleží. Jestli to pro vás tak jako materiální věci, nebo třeba nějaký jako věci jako třeba spíš citový, nebo jak by... na začátku úplně myslíš, když se ještě neznají a jako jaký to má ne, znát? Ne, prostě zkus jako obecně, jak by měl kluk, už třeba tady holku miluje, jak by měl jako umět vyznávat lásku. A co hezky, podle mě, když někoho miluješ, tak se máš prostě chovat hezky a třeba tak jako máš holky, které jsou na materiální věci, ale to je podle mě taky dost individuální věc. Jak by měl kluk vyznávat lásku slečně? Už je hezky tam, viď? No jo, já jsem říkal, já jí tady dneska uštpnu jako hada. Přemýšlej hlavičkou, přemýšlej, času máme dosti. Chci být gentleman, víš, jako
dělat takový ty gesta. A tak jako jo, ne, nebudem se tady nalhávat, jo, nějaký gesta dělat, jo. A tak teď se tady nebavíme třeba o kabelce za 50 tisíc, ale tak třeba kytičku nebo tak občas nějaký gesto udělat, i kdyby tu kytku měl utrhnout tady před vchodem. Mám tu nějaký kytky? Teď se tady... Čemu tam nic neroste v zimě? Teď se tady, nebo kytku z Lidlu, víš, jak to myslím. Já, ale jako občas projevit nějak tu náklonost, tak holky to mají rádi, co si budem. OK. Jak často se sebe uspokojujete? Vy, holky. Proč to tam dala, jsem nechtěla, aby jsi tam dal to. Proč ne? My holky, ale tak to je hrozně individuální, já třeba ne. To nedělám, nemám důvod. No to jo, a tady, ale jo, myslím si, že... Tady žijí třeba sám, tak jako chápeš, jak to myslím. Jako, no jestli... mý než vy, podle mě. Víš, tady to jako myslím, nemyslím teď jako konkrétně tebe, tak já si myslím ve stavu tohleto, ale prostě beru to jako tak, když třeba stačná je sama, jako v tom porovnání... Podle mě mý než vy, ty jsi tady no. V minulém videu říkal, že každý den. No jako... Z delšího hlediska by to třeba tak vycházelo. A já jsem spíš mluvil jako za sebe, pak jsou taky třeba kluci, co třeba vůbec ne to. Já si myslím, že tak třikrát týdně. Průměrově. Ze 7 dnů nebo z 5 dnů jako tě? Ze 7 dnů 3x4x týdně. Máš samozřejmě fretky, co jedou víc, fretky, co jedou méně. Ale zprůměrovala bych to asi takhle. A co tak jako se bavím, já se s mýma kamarádkama bavím hodně otevřeně, takže... takže to beru tak. Oni to uvidí některý, nebojte se. To, že jste se napráskali taky. Je důležitý, jaký kluk vysoký? Tohle to je nepříjemná otázka. Ano. Je? Odpovídám za sebe i za všechny holky. I když mám kamarádku, ahoj Kate, která zase, je to jedno, ta jede bomby do menších. Ale tohle ale... to je takový nehezký, co říkáš, protože zrovna třeba výška je něco, ano, co nemohou lidé ovlivnit. Ale jo, ale tak prostě nemůže být kluk, co máme to 60 třeba se mnou, to prostě tak... vypadá komicky, ale zase jo, láska je láska, ale... Co vím, tak to holky řeší. Všichni chtějí mít vysokýho kluka. No takhle, pokud zase bude holka, teda bude mít 160, tak přece, když bude mít kluk, tak je 160, tak je to v pohodě, ne? Ano, jo, ale jako... Takže to řešíš podle toho, jak ta holka jakoby je vysoká. Jo, je to individuální. Protože já nechci, aby holky takhle jakoby diskriminovali jako všechny jo. Kluky, protože potom vlastně kluci, kteří fakt jsou třeba menší, tak by potom vlastně už ani holky neměly šanci. Ale vy taky diskriminujete. Ale tak neřešíme to tohle jako vy. No vyřešíte jiný věci třeba. No, tak to jo, a tak přece jsou kluci, ty taky já jsou menší a prostě ale... musí k sobě sejít partnerku, která bude v pohodě. Ale třeba mě počkej, tady... takže ne všechny holky tu věšku řeší, protože jsou fakt holky, ty jsou taky malý a mají u sebe malý partnery. Ale třeba já to neřeším, já jsem se i scházela s někým, kdo nebyl vysoký takhle. Ale vím, že to řeší holky většinou. Ale zase prostě, když se zamiluje, tak to podle mě neřeší, ale většinou fakt jako vím, že slečny jako jedou na vysoký kluky. Prosím vás, já jsem vyšší a teď tady sedím zaprdlý na gauči. Abyste si nemyslela, že teď tady že vypadá, že ona je delší než já, tak ne. Není. Kluci, ty holky jsou hrozní v tomhle, to vůbec nechápou. Tyjo. To se mám jako zalévat furt všichni nebo co? Nemluvím jenom teď za sebe, jakože, ale obecně za chlapy, chápeš? Jo, já vím. No. A tak většinou holky jsou menší, že jo, to spíš já jsem jenom takový nadprůměr. Nebo spíš jsou holky jsou menší, tak to není problém s nejvyššího partnera. Až natočím nějaký videjko, nějaký třeba fakty vtipní o nás nebo něco, tak až uslyšíte, kolik Klárka měří. To je strašná ty holodina. Kolik mám divných faktů na sebe teda, docela dost. No to ty jo, no. Teď to jiná točíme, protože to stojí za to jako. Ona fakt Klárka v nějaký věci docela speciální jedinec. Jo, veď? Měla jsi někdy něco s holkou? Ano. Mívají často holky něco s holkama? Ano. Častěji než třeba kluci jako s klukama? Jo. Vlastně u holek se bere víc přirozeně to, že oni spolu dvě něco mají a i třeba klukům se to jakoby líbí, než když jako je to opačně. Ty jo, to nevím. Já to taky tak jakoby cítím, ale... že pro mě to je přirozenější a zjímám jako ten důvod, chápeš? Ne, mě přijde, že ty holky jsou celkově víc takový, že si říkají mezi sebou lásko, daj si pusinku. Jsou takový víc to a prostě klukovi to neřekneš, jako jen. Holky k sebe inklinujou jako víc, že jsou takový, nevím proč. A proč třeba lidem přijde jako divný to, když třeba dva kluci spolu něco to a když dvě holky tam vlastně tam jako ty lidi jako rádi ve finále. Já ne, to je taky takový nějaký společnost prostě to tak vnímá, nedokážu taky říct proč. Stejně jako jsme řešili v minulém videu, proč společnost vnímá jinak, když si užívá víc holka, když si užívá víc kluk. Prostě je to tak společností braný, no. Okay. No, myslím si, že třeba taky jsou kluci, co mezi sebou něco mají, no prostě u holky to tak neskrývají. Já jsem třeba taky dal jako pusu s klukem, ale fakt čistým jako z hecu a není to něco, co by se mi jako nějak líbilo. A zase vím, že holky celkem se jako líbí a mi to sobě jako blíž, no. Oni to spíš zkouší, víš, oni chtějí zkusit. A proč teda přirozeně ten chtíš ty holky mají k sobě jako větší než třeba kusy, jakože? Já nevím. Pokud to víte, napište to dolů, protože mě by to taky docela zajímalo. Prosím vás, napište nějaký váš názor na to, mě to fakt zajímá. No, tak všechny holky mají mezi sebou si líbají a takhle, že jo? No asi jo, no, tak já nevím, no tak jo, no. Je důležitý, aby měl kluk více peněz než jeho přítelkyně?
To, já jsem docela hodnej, ale jsou takový docela zajímavý otázky, viď? Vždycky dlouho přemýšlí a řekne ano. A pak jenom přemýšlí, jak to okomentovat. Znám slečny, který vydělávají víc a jim to takhle příjemný. A znám slečny, který vydělávají mý a jim to konformnější. Za mě asi má vydělávat víc kluk. A myslím si, že to je komfortnější i pro toho kluka, aby vydělával víc, že to je prostě takový, že se cítí víc jak chlap. A myslím si, že většina holek chce, aby vydělával jejich partner víc. Jako jsou i menšiny, ale když bych měla odpovědět, jako... Jako jo, jasně. Je pár holek, co jsou jako finančně jako šikovný, ať třeba díky rodičům, nebo díky tomu, že má nějaký své biznesy a jsou funkční, tak těch pár holek chápu, že nemají potřebu to, aby ten kluk třeba vydělával jakoby víc peněz, protože jsou sami sobě hodně soběstační, ale vlastně to nepotřebujou a o to víc třeba vydávají něco jiného. Ale pak zase chápu, že většina holek, tak jako je to takový, že většinou ty holky mají takový ty normálnější práce a ty kluci mají takový těch víc jako možností to, aby vydělávali jako víc. Já. A vlastně ty, i ty jako funkce, co ten člověk jako chlap a žena mají potom v životě jako splňovat. A taky ty tak nastavený tak... společnosti, že chlap má vydělávat. No je to tak nastavený, no. Vlastně tím, co pak jako ten chlap má jako splňovat jako pro tu ženskou, která potom se více stará o to dítě a tak dále, tak by jako měl umět tu rodinu jako nějak asi zajistit jako. Mm-hmm. Stejně je zvláštní přát, jak je to jako nastavený takhle. Protože on tak by taky úplně nemusel. Taky může být chlap, který může dělat mý a má blíž k dětem než ta ženská a mohla by ta ženská prostě. A tak on se taky se takhle děje. Je, ale jako pak taky to taky je. Pad na to, že jo. No ale proč by byla to když já podle svýho je to každý má. Když třeba vidím, že když ten chlap se byl na mateřský, tak se na něj koukal jak na blázno. Ale v finále proč? Tady on má třeba blíž dětem a ta žena jako je schopná práce a vydělá se dojí peníze, tak proč to nemohlo být? No já bych to třeba nechtěla. No já vím, ale jako... Byl ty na mateřský. Byla jsem někdy v minulosti těhotná. A to je otázka na mě? No není to úplně na tebe, prostě obecně se často kluci, prej jsem to našel, tu otázku, bojí se zeptat svojí třeba partnerky, jestli kdy v minulosti byla těhotná, že šla třeba na potrat, chápeš, jako, aby o tom jako věděla. Díky bohu, ne. Napište nám, diváci, schválně všichni do komentářů, jaký společný videk byste od nás chtěli vidět. Můžete úplně cokoliv, klidně třeba byste třeba kdo by spíš, to nebo to, tohle to, nebo třeba hodnocení, prostě fakt, co by vás samotný zajímalo, protože já k tomu ještě diváci budu točit omegle videjka, do toho budu házet, ale samozřejmě i pro vás občas nesádě natočíme a chcem pro vás točit to, co bude bavit vás, taky i nás a aby jsme našli takovou jako krásnou společnou cestu, aby jsme byli všichni spoko. Tak jo, další otázka, jo? Jsi spocená, ukáž čelíčko? 98% bez zkušenosti, je to dobré. Stydí se holka chodit nahá před klukem? Ano, na začátku. A co tak i vím odpovědi mých holek, tak na začátku se stydí, no. Okej. Okay. Třeba i stydlivky. Jako, že mají třeba pocit, že se nebudou tom klukově jako líbit? Jo, stydí se hodně, no. Pak už ne, když je s někým třeba ve vztahu, jo, nějakou dobu, ale vím, že na začátku se holky stydí, no. Čím to je? Já nevím. Sebevědomí třeba nemají na to, jakože, no, nebo? Nevím, ale vím, že se holky stydí, no, že i třeba, když s někým něco mají, tak pak už je po, tak se hned zakryjou do deky a prostě ne to, prostě se stydíme, no. Tak mám to jako přirozeně jako nekomfortní, dá se říct, jako nějak. Jo. Vy se nestydíte? Asi taky. Ale jako, méně než holky. Asi méně než holky, no, protože vy jako holky víc držíte jako vaše tělo a jste takový víc, jako, že ty věci jako si asi berete a víc to tak prožíváte a víc na sebe jakože ne jako dbáte, ale že jste takový víc jako detailnější, ano, podle mě. Ano. Můžeme dále? Můžeme dále. Tak jo. Záleží na velikosti mužského přirození? Ne, nezáleží. No, odůvodní více, chceme slyšet něco více. Je to prostě úplně jedno. Teď se tady nebavíme o 5 cm okurce, jo, ale prostě normálně prostě nezáleží na tom. Vím, že když mi říká kamarádka prostě, že spala s někým, kdo měl to, tak to bylo s ním horší, když spala s někým, kdo měl třeba pod 20, že třeba ona měla někoho, kdo měl prostě jako nadprůměr, kdo byl, chápeš? Okay. Ty nadprůměrní nejsou dobrý. Takže obecně jako by kdo vlastně má jako až moc velký, tak to je v finále horší, než když má někdo jako normální. Jo, někdo má ale zase rád ty velký, no, to je taky individuální, ale většinou fakt jako nezáleží na té velikosti, fakt záleží. Jak ten partner umí tu slečnu jako vnímat, ano, a co s tím dovede a jak je prostě jakoby je celkově. Jo, jsou dobrý. A ty kluci, co mají ty přirostlí, říkají, a k čemu to mám teda? A jestli už ho máte, tak si s ním pěkně dávejte pozor, co s ním děláte. A myslete i na ty holky a nejenom na vás. Jak se ti tady líbí dneska, Klárko? Líbí se mi tady víc než kdy jindy. Co? Jaký to má důvod? Cítí se dneska komfortněji? Je to tím, že už točíš po třetí, tak je to pro tebe příjemnější, než to dělá poprvé a po druhé? Jo. Je pro holky, které jsou ve vztahu, oblíbený jako
styk ve třech, že prostě chtějí si někoho do toho vztahu jako přinést a něco si vyzkoušet, nebo spíše jsou takový, že radši jsou pouze s tím partnerem? Já to úplně nepodporuju, ale podle mě ty slečny to, jako děje se to hodně, ale ty slečny to dle mého názoru dělají kvůli tomu partnerovi a ne kvůli sobě. Okay. Takže nemůžu říct, že by to bylo jejich oblíbený, ale spíš to dělají kvůli tomu klukovi. Jako taky jsem dostal, že holky to třeba chtějí sami, ale víc jako je ten kluk, ten iniciátor, co by to chtěl, a ta holka to dělá kvůli němu, jako aby mu to nezakazovala, že jo, to? Jo, okay. jo. Zajímavý. Ty prdo, to je pěkně zajímavý, teda, tyjo, ty vědy mezi mužskými a ženskými, teda jakoby pohlavími a těma situacemi. To je Helen. Jo, děláš to furt, nedělej. A to dělám minimum. Normálně to nedělám, když jsem zanimovaný. Stydí se holky za svoje úpravy, nebo se tím naopak chlubí? Chlubí. Myslím tím třeba to, že když si udělali třeba pusu, nebo nějaký botoxy, nebo něco, nebo třeba prsa, jestli za to stydí, nebo spíš potom záleží, to ukazujou? Záleží, o jakou úpravu se jedná. Že třeba když se začne na nos, protože měla předtím nos, se kterým nebyla spokojená, tak to třeba tím se tak neprezentují, ale vím, že teď hodně jako je v trendu právě prsa a rty a tím se začne až jako fakt prezentují, mi to přijde. Okay. Takže Marta má hodně, viď? Marta má hodně. Jako ty podle mě na Instači, prostě rty, tak ty holky to skoro všechno je vložené jako najevo. Oni se tím za to vůbec nestýmají, natáčí a tady jsem byla a to jak měli. Ale i na těch fotkách, že vidět, že to nemají přirozeně tu pustu danou, že to schválně jako špůl, nebo schválně to dělají tak, aby na té fotce jako bylo vložené jako vidět a bylo to. Ale zase to dobře, lepší než aby si tam narvala 5 ml a říkala, to je moje pusa. Jo, já to neberu ta zdi, no to beru jako tak, že co se týká třeba těch rtů, tak to jako holky rádi dávají jako najevo. Ať se to já podesíme, to úplně fouká, protože to nic nemáme, jako to holky dělají. Taky cítí, je to jejich věc, ne to je úplně šuma. A teď je taková doba, no, že ty úpravy prostě jedou, hrozně mi přijde. Říkám to znovu, Klárka nemá ani pusu, prosím vás. Já vím, že to uvidí třeba i jiní lidi, Klárka nemá ani pusu, mas. Mm-hmm. Okay. Můžeme dál? Můžeme dál. Zkoumáte se hodně před zrcadlem? Ano. Proč? Prostě holky jsou takový, že více řeší ten vzhled, než muži. Ty dáme třeba večer, že Klárka jde před zrcadlo a nepřibrala jsem! Říkám lásku, že nepřibrala si. Po jedný večeři. Po jedný večeři. Jako trošku jsme přibrali, to je pravda, jo, protože furt si něco dáme, tohle to tak trochu něco, jo, ale... Něco tam je nahoře. Ale pracujeme na tom, aby to nebylo, protože až pojedeme na dovolenou, tak musíme být jakoby fit. A ne kvůli den nebo tohle, kvůli nám, aby jsme se mi cítili dobře. A já taky teď, jak jsem jako předtím hubnul a ty jsem něco třeba přibral, tak jsem takový, jakože si to vyčítám potom. Nechceš to ani vidět. Nechci to ani vidět, no. Porovnáváte se s holkama jako vzájemně, jestli na sebe jako žálíte a máte potřebu sami sebe furt jako nějak jo, jako hodně. Potřebu říkat, v čem je kdo lepší a furt jako se porovnávat. Jo, hodně to děláme. Proč? Bohužel. O, hodně jsme holky takový, že se porovnáváme s ostatními. Chceme se porovnat, jako, že jestli říkáš, jo mám větší pusu než ona, nebo jo mám lepší postavu, ale vypadám líp. Ano. Takže pomysleně máte v hlavách jako nějaký souboje a chcete vypadat jít než ta druhá. Jo, a dělá to úplně každý. Někdo je víc takovej, že to jako dělá závislivě, ale podle mě to dělá každá holka, já taky dělám. Holky, vy jste fakt zvláštní. Ale mě to nedělají úplně všechny. Jsou je takový pak holky, který jako by... Hele, valná většina to dělá. No jo, to pak jsou třeba holky ty holky, co jsou si sebou spokojený, tak to dělají. Vždycky je nějaká holka, co má něco lepšího než ty a ty si to porovnáváš prostě. Já vím, a nejsou třeba holky jako holky, který se úplně chovají jako holky. Prostě jsou takový ty holky třeba, který jako se ani nemalujou a neřeší úplně, že jim nezajímá úplně to, jak vlastně jí holky třeba vypadají. Ale tak teď já se teď bavím o těch holkách prostě. Okay. Takový ty... A ty co to říkáš, že to nedělají, tak jece a dělají to. Podle mě jo, nebo fakt to patřím do té menšiny, která to nedělá, ale hodně holek to dělá. Fakt jo jo. Fakt jo jo, jo. Tak jo. Přestírají ženy v posteli orgáčky nebo ne? Jo, někdo to dělá. Proč? To nevím, proč to dělají, ale vím, že to dělají. Tak přece buď to cítí, že to fakt taky a je to tak a prožiješ to a užij si to, ale... nebo to prostě tak není a nedá se nic dělat. Tak protože jako... jsou i třeba holky, kteří to třeba nedokážou jakoby vůbec mít a vlastně proč pak mají přestírat něco, co oni jejich tělo nedokáže ani jako vyprodukovat a vlastně ten partner by o tom měl vědět, že prostě spolu udělá jako to dobrý, ale ve finále, když vidí, že to jako ne to, tak proč ale na sílu dělají něco, co tak já není. Já nevím, ale vím prostě, co se bavím, tak s holkama někdo to přestírá, někdo to nepředstírá prostě. Okay. Ale většinou to přestírají ty holky, který to nebaví prostě a chtějí to už jako finishnout. OK. Jakože ty holky chtějí, aby už to jako skončilo, tak radši udělají to, že to a pak jako řeknou, že ne. Je zajímavý. Jako dělají to holky prostě. Předstírají to. OK. Ale to je individuální prostě. Individuální taky mám holky, co to nepředstírá. Znám holky, co to nemusí přestírat, protože jsou už spokojený. OK. Vůbec neznám, že holky jsou takový herečky v tomhle. Takže bacha na to. Bacha na to! Dávejte si pozor!
A tak já si myslím, že ten kluk to většinou pozná. Musíte vnímat okolní věci. A ne, tak podle mě to poznáš. A poznáš to. Jo, tam jsou věci, co prostě nenafejkuješ. Ne, vnímej celkově tu holku a sleduj, jak se chová, co se s ní děje. Tomu rozumím. Co? Rozumím. Dobře, tak jo miláčkové, to už je úplně všechno. Tak vám všem moc děkujeme za dnešní video, doufám, že vás to bavilo, jestli vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, dejte zvoneček a napište tam do komentářů další video, co pro nás máme tvořit. A máme vás moc rádi. Děkuji. Tak čau.